Nebo jezky hodný hubeňourek, sedni si, tak to si udělal výborně. Ano, ano. Dáš pacinku, ukaž, jak dáváš pacinku. Hubeňourek, pacinku, pacinku. Jako na schvál, veď. Pacinku mi dej, pacinku, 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 pac mi dej, pac, pac. Takže jako na schvál, ne? Veď. No, co ty ty, pojď. Ale on teda na to jídlo jaký hubenej. Jak blázen po jídlu. No to je mazlíček, mazlíček. Ukaž se do objektivu, pojď sem, pojď. No pojď sem. Po těch piškotech. Sedni si, hezky hubeně. Hej, tady. Sedni si. Sedni si. To je dobře. Ano. Zkusit dát tu packu. Pas. Pas. Pa. Ano, to je dobře. No to je dobře. To je hodný pes. Ano. Ano, podívej. No to je hodný pes. No je. Jo, to je hodný. Ukaž se. Dopředu, sedni. To je hodný. Hubeňourek. Sedni. Sedni si, to je dobře. To je hodný. To je hodný. Pojď, pojď, pojď. Pojď, mi to je hodný. To je radost. Hezky posloucháme pomalu. Pomalu, hezky. To je hodný. To je hodný. Sedni si, sedni si, to je dobře. Skoro, broušku, tady, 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 tady. Tak je hodný, to je hodný kluk, to je hodný. Fajný, pojď, můj tě, pojď se jít.